Teď. Právě jsme přijeli na vyhlášenou pláž v severní Albánii, která je známá jeho Tyrkisovým mořem a čistotou 30 okolí. A co mám říkat dál? A proto je to přezdívané jako Malé Maledivy. Koukneme se na okolí, kde je krásně bílý písek, čistotný. Člověk tu o odpadky nezavadí a opravdu, jak říkala moje dcera, je to vyhlášená pláž u Velipoje vedle Rany a opravdu se tomu říká tady Malé Maledivy. Lidi, kteří říkají, že to jsou Malé Maledivy, asi v životě na Maledivách nebyli. Tyrkisové moře je, dá se říct, bez tyrkysové barvy, je špinavé, všude přítomné odpadky. Krásné moře, průzračné, člověk vidí až na zem. Jediné pozitivní, co je, jsou výhledy na hory, kde potom to spadá do krásné průzračné tyrkysové vody na bílém písku, jak v Maledivách.